Ahoj. V dnešním podcastu si budeme povídat s psycholožkou a pedagožkou Unicorn Vysoké školy Zuzanou Boháčovou. Zuzka na škole působí 16 let, tedy od jejího založení, a původně vyučovala strategický marketing a nyní se věnuje péči o duševní zdraví našich studentů. Můžete se s ní setkat v roli poradce pro studenty, člena Rady pro studijní záležitosti a také vyučující předmětu Time a Stress Management nebo Úvod do studia. Zuzko, děkujeme, že jsi přijala pozvání do našeho podcastu. Moc ráda, děkuju. Já se chci zeptat, jaké předměty na škole učíš a jakou ještě zastáváš pozici? Jo, ono už to hodně zaznělo v tom úvodu, ale vlastně studenti se se mnou můžou potkat buď v roli právě pedagoga, kdy učím úvod do studia a tam opravdu se potkám úplně se všemi studenty. To je takový ten vlastně úvodní předmět, který seznamuje studenty se školou, jak to tady funguje, aby věděli vlastně, na co se připravit a jak to studium zvládnout. A nebo pak ještě vlastně jsem garantem volitelného předmětu Time a Stress Management. A když se podíváme na tu moji druhou roli, tak to je vlastně poradce pro studenty, kdy jsem takový, já bych řekla možná školní psycholog a studenti se za mě mohou obrátit, pokud řeší nějakou nepříjemnou životní situaci nebo neví si třeba rady, jak úplně zvládnout své studium, anebo třeba mají nějaký handicap v podobě různých specifických vlastně poruch učení, jako je dysgrafie, dyskalkulie, vlastně jakékoliv tady ty omezení, nebo i třeba poruchy autistického spektra a já jim pak vlastně pomáhám nastavit vůbec jakoby ten průběh toho studia tak, aby to mohli zvládnout. A co tě k tomu všemu vedlo? No úplně původně to vlastně byla náhoda před těma 16 lety, kdy jsem tehdy ještě působila pro Komerční banku jako marketingový specialista, takže já jsem tady začínala jako odborník přes marketing a vedla jsem různé workshopy, nakonec jsem pak teda i vyučovala, byla jsem garantem předmětu strategický marketing, ale postupně se celá moje kariéra překlápila spíš k tomu duševnímu zdraví a teď už působím naplno jako psycholog a vlastně je to tak jako, že se snažím tady nastavit ty podmínky tak, aby to ty studenty bavilo a aby to pro ně bylo přínosné, bezpečné, smysluplné, srozumitelné. A co tě na této oblasti nejvíce baví? Baví mě ta interakce, baví mě to, že zrovna tady vlastně u nás na škole vnímám, že je to hodně takové jako partnerské, ten přístup je víceméně individuální, snažíme se naše studenty podpořit, porozumět jim a je to opravdu o tom konkrétním vlastně kontaktu s tím daným člověkem, s tím daným studentem. A beru to tak, že to není tak, že my jsme tady nějaká svrchovaná, nevím, autorita, ale že je to ten přístup vlastně opravdu parťácký, kdy já třeba i když učím, anebo i když jsem v roli toho poradce, anebo i vlastně člena rady pro pedagogické tady záležitosti, tak je to o tom, že se vlastně inspirujeme navzájem. A není to o tom, jako že já jsem autorita a tady je tady nějaký student, ale že vlastně i já se to hodně dozvídám a že se tak jako obohacujeme vzájemně. Mě hodně zaujalo to téma time a stress managementu. Proč je vlastně tak důležitý a to nejen pro studenty vysokých škol? Protože ono to spolu velmi souvisí a dnešní doba je velmi náročná. Je toho na nás kladeno hodně vlastně těch nároků, někdy si i tvoříme sami na sebe ten tlak, ale často, když nezvládáme právě třeba práci s tím časem, tak je to jeden z těch hlavních stresorů, které v dnešní době máme. No, klidně pokračuj, ale mě by zajímalo, jaké jsou nejčastější chyby, když mluvíš právě o tom času, jak si ho vlastně řídit lépe a jaké bys doporučila strategie ke zvládání stresu. Jo. A u toho času mě napadá, že právě je toho hodně, tak je potřeba takové základní pravidla vlastně. První pravidlo je to mít čistou hlavu, to znamená mít to všechno někde zapsané, evidované, aby jsme pořád nemuseli myslet na to, co musím splnit, co jsem kde slíbila, jaké všechny mám úkoly a ještě k tomu třeba i termíny a tak dál. Takže mít čistou hlavu, to je pravidlo číslo 1. Druhé pravidlo je řídit se prioritami, protože jak toho je dneska opravdu hodně, tak my nevíme, kam dřív vlastně skočit, takže mít to nějak jakoby odprioritizované, vědět, co je teď to nejdůležitější, ale zároveň i jako neřešit takové ty bezprostřední hořáky, ale i se na to dívat z dlouhodobého horizontu, takže vědět i, co je nejdůležitější třeba právě proto, abych celkově mohla dostudovat školu. Nebo co je nejdůležitější vlastně v té celkové mé kariéře nebo v mém životě, abych se nenechala strhnout jenom teď, že teď je tady nějaký termín, ale vlastně mi ujel vlak právě v tom jakoby důležitém. A
Krom teda toho mám to evidované, vlastně řeším priority, ale abych si i uměla odpočinout, aby to nebylo jenom o té práci vlastně, o tom studiu, ale abych si dokázala pomyslně i dobít ty baterky, protože když si nenabijeme telefon, tak nám taky nebude druhý den fungovat a stejně je to vlastně i s námi. Když dlouhodobě jedeme jenom vlastně v těch úkolech a povinnostech, tak stejně výhledově vlastně selžeme a prostě ten odpočinek tam musí být. Takže pracovat i s tou energií, umět si to vlastně rozkládat, ten čas si tak nějak jakoby prokládat nebo skládat si ho z těch povinností, ale i z toho odpočinku, z relaxace, z toho, že se potkáváme s rodinou a s přáteli, a nebo že jenom odpočíváme. A máš nějaké nástroje nebo techniky, jak si právě organizovat lépe ten čas? No, mně napadá, že vlastně třeba mít to zaznamenané, tak tam je krásný nástroj GTD, Getting Things Done, kde přesně jsou různé typy, jak přesně evidovat třeba ty úkoly s nějakou mírou toho detailu, s termíny a vlastně i konkrétními kroky. Pak na priority je třeba Eisenhowerův model, kde si můžeme vlastně do různých takových kvadrantů zaznamenat vlastně, jak je to důležité a jaký vlastně termín, jestli je to dlouhodobý úkol, nebo už to teď opravdu jakoby hoří. A pak ještě vlastně v rámci té energie, nebo jak si vlastně rozprostírat, nebo rozložit ty různé aktivity, tak si třeba rozdělit ty různé činnosti podle toho, jestli mi to energii doplňuje, dává, nebo naopak mi to bere energii a jak to právě jakoby rozkládat, že třeba ráno bychom měli začínat s tím, co nás tak jakoby nakopne do toho dne, osvěží. Takže nějaký třeba ranní rituál, dát si ráno kávu a nikam jako nespěchat, neotvírat hned ty sociální sítě a jenom si tak jako dopřát spočinout a pak využít to dopoledne, kdy naopak většinou té energie máme nejvíc, takže tam si dá třeba nejnáročnější úkoly, pak si dá třeba zase za odměnu jakoby oběd a právě s přáteli, tak nějak si jako odpočinout, zregenerovat a pak tam dá třeba už nějaké takové spíš jakoby rutinní úkoly, takovou tu jako ty, kde už nemusíme až tak moc jakoby přemýšlet a pak zase hezky zakončit ten den, zase třeba setkáním s přáteli nebo nějakým sportem, opravdu, kdy si odpočineme a pak už prostě zase jenom jakoby spánek a regenerace přes noc. Mě ještě napadá, jak mohou studenti najít rovnováhu mezi akademickým životem a osobním časem? Jak jsem zmiňovala, je moc důležité se naučit kombinovat vlastně ty nároky té školy. A vím, že naši studenti velmi často k tomu i pracují, že mají různé vlastně už možná někdy i svoje podnikání, projekty, a nebo jsou někde zaměstnaní. Takže naučit se vlastně tohle vyvážit právě s tím osobním časem. Nikdy bychom neměli zapomínat na to, že my máme vícero rolí v tom našem životě, že nejsme jenom studenty, zaměstnanci, podnikateli, ale že jsme vlastně i součástí rodiny, že máme své přátele a že bychom měli myslet i sami na sebe. Takže to vlastně vyvážit, že pak v tom jako dlouhodobém horizontu je to work-life balance, ale tady je to spíš study life balance a umět to prostě vyvažovat, najít si tam ten balans. A jak můžeme rozpoznat, kdy je stres až příliš vysoký a kdy už vyhledat pomoc? Jo, je to hodně individuální. Ten stres se nám projevuje ve vícero rovinách. Je to vlastně na té psychické stránce, kdy jsme, já nevím, nervózní, protivní, takový roztěkaní, špatně se soustředíme. Někdy to může přejít až dokonce na tu fyzickou rovinu. To už takový další jakoby stupeň, další level, kdy nás bolí hlava, máme problémy se spánkem, mohou nás bolet záda nebo třeba zažívací problémy. A pak vlastně ještě ta poslední rovina a ta je taková sociální těch vztahů, kdy my se často odpojujeme pod jakoby tlakem toho stresu a těch všech povinností. Tak se odpojíme z těch kontaktů. Máme pocit, že musíme teď všechno jako zabrat, všechno stihnout a úplně se jako stáhneme vlastně z toho světa. A to je vlastně taky špatně. Když to pak nemáme s kým sdílet, nemáme tu podporu, tak se to projevuje naopak ještě dalším stresem a vůbec nám to neprospívá dlouhodobě. No. A jenom ještě vlastně na tu otázku, ta odpověď vlastně, jak to poznat. Tak jakmile už třeba v jedné tady z těch 3 rovin začnu vlastně vnímat, že něco není dobře, jo, necítím se vlastně v pohodě, není tam ten komfort, tak myslím si, že je na čase s tím něco dělat, začít dělat něco jinak, vlastně dát tam nějakou změnu, anebo si klidně říct o pomoc, ať už někomu jakoby odborníkovi, anebo jenom to sdílet právě s těmi kamarády,
A velmi často pak zjistíme, že jsme na tom dost podobně a i to nám vlastně velmi dost pomůže, nebo často dost pomůže v tom, že si třeba poradíme nějaké typy, triky, jak kdo vlastně s tím pracuje, nebo se i podpoříme a to může taky velmi pomoct. Takže to je vlastně moment, kdy studenti za tebou mohou jít, protože ty děláš na škole i studijní poradkyni. A s jakými problémy za tebou vlastně mohou chodit studenti? Můžou mě vlastně, někdy mě vyhledávají jakoby přímo, že mě kontaktují jakoby napřímo, anebo vlastně se ke mně někdo dostávají právě přes studijní oddělení, že třeba tam už se stane, že nevím, nezvládají jakoby ty nároky nebo neví si rady, jak úplně ustát třeba ten tlak, který je na ně nebo který vlastně zažívají a často právě se obrací na mě s tím, že je toho prostě moc, že si neví rady, takže my se snažíme najít tu cestu, jak to nějak jakoby odladit, právě ten balanc mezi tím studiem a všemi ostatními povinnostmi. Velmi často třeba řešíme různé ty poruchy jakoby učení, nastavujeme se studenty různé vlastně úpravu těch podmínek, různé změny v tom přístupu. To znamená, že jsme třeba schopni jim nastavit delší čas na, já nevím, na zkoušky nebo na testování, protože když má někdo dysgrafii nebo různé další vlastně ty specifické poruchy učení, tak opravdu potřebuje více toho času, aby se zorientoval třeba v tom testu, aby si dokázal promyslet správnou odpověď. Takže řešíme třeba vlastně tady to nastavení těch jiných podmínek. Já pak komunikuji často s těmi vyučujícími, takže to pak vlastně odladíme ještě s nimi, tak aby opravdu ty podmínky byly pro ně vlastně vhodné, ale zároveň, aby je nějak aby jim to jako neusnadnili příliš zase na úkor vlastně ostatním studentům, aby to bylo pořád fair, to vzdělávání, aby prostě ty nároky byly víceméně jako stejné, ale uspůsobené jim na míru. Můžeš prozradit ještě další postupy nebo pravomoce, které máš? Přemýšlím. Je to hlavně o tom vlastně, že hledáme to řešení, vlastně dostávají ode mě tu podporu a pomáhám jim vlastně najít nějakou tu cestu ve spolupráci s těmi učiteli. No, to je asi takto hlavní, bych řekla. A ty jsi už jmenovala nějaký jakoby zdroje, které bys doporučila třeba nejen studentům. Můžeš nám ještě dát nějaký příklad nějakých knih, aplikací nebo webových stránek, když chceme zlepšit své dovednosti v oblasti time a stress managementu, anebo z čeho čerpáš inspiraci ty? Jo. Mně přijde, že dneska je toho hodně, jakoby k dostání, nebo vůbec hodně dostupných těch zdrojů tady těch tématům, ale že možná záleží, kdo co zrovna řeší. Někdo opravdu řeší hodně ten stres, někdo hodně řeší třeba ten time management, někdo řeší, nevím, úzkosti, deprese a tak dál. A že určitě bych doporučila, nevím, vyhledat si nějaké právě podcasty, třeba jako teď tady si povídáme my spolu. Takže záleží, kdo co řeší, zdrojů je spousta, ale já jsem tady chtěla dneska zmínit jednu aplikaci konkrétní, která si myslím, že je velmi, velmi šikovná a prospěšná a je to aplikace Nepanikař. A je to i z toho důvodu, že já se velmi často potkávám u studentů třeba s úzkostmi, kdy je pro ně prostě náročné někdy i jenom jít do té školy, protože je to prostě cizí prostředí, je tady hodně lidí, neví úplně, co vlastně od nich bude očekáváno, anebo úzkosti, které zažívají jako běžně v životě, nejenom i tady vlastně na akademické půdě. A právě aplikace Nepanikař je moc fajn, že tam je takový jakoby průvodce, jak zvládnout třeba i panickou ataku nebo i ty úzkosti obecně. Jsou tam konkrétní jako cvičení vlastně jako na dech, jak pracovat s dechem a různé i vlastně hry, takové jako relaxační, že i když pak třeba jedete autobusem a normálně byste z toho měli jako prožívali byste velké úzkosti, někdy až panickou ataku, tak tam vlastně vás to provede, že tu pozornost jakoby soustředíte třeba na tu hru a ani vám nepřijde, že jste jeli MHD a přitom do té doby to byl nepřekonatelný problém. Takže rozhodně za mě je to aplikace Nepanikař, kde jsou případně i kontakty na nějaké odborníky a hodně jakoby praktické rady. Děkuju. Náš podcast už se blíží k závěru. Já bych se ještě chtěla zeptat, co bys doporučila novým studentům, kteří právě začínají svou vysokoškolskou cestu. Jo. Já vnímám, že vysoká škola je pro studenty takovým jako zlomovým vlastně okamžikem, že najednou je všechno jinak, že do té doby na střední škole vlastně to bylo tak jako nalajnované a všechny byly spíš jako vedení a najednou tady jsou tak jako vržení do toho světa, kde se to musí všechno vlastně naplánovat sami, zorganizovat sami a ta zodpovědnost je hodně na nich a takže je to taková veliká výzva.
A z mojí zkušenosti je fajn, když na tu výzvu nemusí být sami. A to je to, co bych jim ráda doporučila, aby od prvního dne, kdy tady vstoupí vlastně na tu akademickou půdu, tak aby na to nebyli sami, aby si dokázali říct o pomoc, ať už jako někomu tady z nás jako pedagogů nebo na studijním oddělení, ale aby využili i třeba možnosti teď mi vypadlo, adaptačního vlastně kurzu, jo, kde si mohou seznámit se svými spolužáky a mohou vlastně navázat ten kontakt a mohou si zajistit vlastně tu podporu, zjistit, že na to nejsou sami. A přijde mi moc fajn vlastně se i propojit třeba se staršími ročníky, aby věděli, do čeho jdou, co je vlastně čeká, kde získat nějaké materiály, podklady, na co se zaměřit, co třeba je snazší předmět, kde se nemusí zase až tak, když to řeknu, jako drtit, jo, a kde naopak musí hodně zabrat, aby jim to od začátku neujelo. Takže nějak se infiltrovat vlastně do toho jakoby sociálního tady prostředí v té škole, hodně komunikovat, nepít na to sám a když tak si prostě říct o pomoc. A to si myslím, že je to nejdůležitější. A když tohle si podchytí, tak pak prostě projdou tou školou, takže na ní budou třeba i rádi vzpomínat. To si vlastně všichni tady přejeme. Naším dnešním hostem byla Zuzana Boháčová, psycholožka a pedagožka Unicorn Vysoké školy. Jsme rádi, že sledujete náš podcast. Těšíme se na příště. Já děkuji za pozvání.